všechny pězové cesty, Zratíškovy, Cajínky, prostě zablokované, popadané stromy. To přehnalo tornádo, totálně to všechno vybilo, ale nejhorší je, že na podpůj naprti se čistý. Kamion, osobáky, ale... Halo, policie, tady někdo? Lítku, která je na tom převrácené v autobuse, slyšíme se, ještě na stíhanění. Takže když se nemůžeme dál zůstat, tak my tady máme kapulici, dobrý den. Mluvili, že se prohnal tornádo, je tady zraněná osoba, paní, jo? Potřebuji se záchranu ukázky, jo? Máte, že tady na rozné? Krvá to tam zkusíme přehlužit se zadem, protože my se nemůžeme tady hořit plyn, hořit a zda. Prosím tě, sanitky momentálně, které vůbec nemáme, ale jedou ze Slovenska, jo? Já prosím, odvezte plyn, tady to sem nepřijíždějte. Sanitky potřebuju okruh před tady tím domů. Zkuste spojit nějak s hlasičem a já vůbec nevím, jestli tu osobu budou moc vyprošťovat ještě dneska, jak to tam vypadá. Jo, já vím, že je to masakr, kluci, jo, takže
obrňte se, díky moc. Ano, rozumím.